Hello zadička a pojďte se mnou skákat mého hřebečka. Ano guys, se zrovna maluju a asi za 20 minut vyrážíme a jedeme na Hradištko, kam mi trenér přiveze diamantíka, což jsem mega ráda, že nemusíme ještě do stáje a takhle, protože to už by byla asi úplně mrtvá. A tam mi přiveze diamantíka a se mi ho připraví, pokud přijedu dřív jak já. A potom půjdeme skákat, uvidíme, jak se bude chovat. Mám šporničky, které asi nebudu potřebovat upřímně, ale pro jistotu jsem si je vzala. Já jsem je na něm měla v pondělí na dresůrku, ale on do přiskákání se docela rozjede, takže nevím, jestli to úplně bude potřebný, ale takže tak. A tady už jsem byla v autě a jeli jsme na Hradištko. Guys, zrovna jsem si došla na záchod. Shoutout Hradištku záchody. So that's good actually. Like compared to most. Teďka půjdu jezdit, je brutální zima upřímně, jakože I don't fuck with this weather, jako aspoň začalo svítit, jo, protože předtím ani nesvítilo a to bylo už úplně na píču, takže aspoň tak, excuse my language guys, ale aspoň tak a yep, jdu na to, dobrý den a půjdu si vzít diamantíka, který je tady furt vlastně postavený ten závodní parkour, což je super. A to budu skákat, takže se těším. Bye! Hello guys, já jdu zkontrolovat diamantíka, protože jsem ho vlastně neviděla, ani mi ho neuložili and I didn't see him at all. Takže se na něj dokonou na broučka. A yes! Já jsem tady úplně co zgodila, ale tady je můj sweet boy. Hi baby boy! Ne, úplně... to otevřít do prdele, vydržte. Hi baby! Who is this? Hi! Hello! Hello, baby! Isn't he just the sweetest thing alive? Good boy. Diamantina. Okay. Emily's gonna lug him back in. Zjistím, jak to bude dělat. Nice. Okay guys, udělala jsem check-up na mého broučka. He's okay, he's the sweetest boy alive, nejlíp vychovaný prostě, I'm obsessed with him. A jestli to dneska půjde dobře, tak se podepíše, takže I'm extremely excited. Já mám úplně crazy, já nevím proč, než už mi tohle z toho hrozně divně sedí, ale možná něco to... No, it's whatever, hold up. I don't even know, you guys. Mám tady fuck ass pimple. Už jsem šla jezdit, guys, jak vidíte, bylo krásný počasí, diamantík byl úplně zlatý, já jsem se začala popracovávat hezky a potom se mi tam všichni vysmáli, což tam uslyšíte, protože jsem si furt měnila dílku třmenů, protože mě to nevyhovovalo. On se totiž nejprvní sednul trenér a potom až jsem si sedla já, protože jsem ještě pomáhala a nic se s něčím a on mi ho jenom obcválal, obkusal a pak už jsem šla já jezdit a rovnou jsme mohli jít skákat. Jako on je tak jemňoučkej a strašně fajn, tady jsem si udělala přeskok, on je úplně můj dream horse upřímně a je to úplná láska moje největší a měla jsem z něj fakt radost. Zase zkrátila o moc. Johanko. Jenom potřeba dát ten záběr, protože si myslím, že je úplně stunning, on je fakt jako nádherný kůň a mám z něj hroznou radost a už jsme šli na to. Začali jsme úplně jednoduše takový warm-up na kolmáčku a na oxeru. A dopracovat. A co mi teda ještě hodně přijde, že můj největší vlastně problém je udržet nějaký jako dobrý tempo, že buď ho naopak moc rozjedu, a nebo jsem pak až moc pod tempem, což ani jedno z toho není úplně ideální. Měli jsme hroznou radost, že zaprvé byl poprvé za sezónu celou jako venku teďka a choval se vlastně úplně super. My jsme se od začátku trošku olonžovali samozřejmě, protože je to hřebeček a takhle, ale vlastně jenom si párkrát zařechtal a to bylo úplně všechno. Naježdění byl absolutně zlatý a vlastně i ty distance a celkově nám to dneska hodně pasovalo ty skoky, takže z toho jsem měla fakt radost. Tohle jsme dali jako takový oprácko, protože my jsme se snažili to držet hodně, jako kdyby byly závody a tady jsme vlastně jeli celý parkour, kde jsem přišla trošku zblízka na ten kolmák a pokračovalo se takhle po oblouku na oksírek.
Rýma. Tady po tom oxidu se pokračovalo do distance na 5 a potom je tam dvojskok na 2. Takhle vydrž, pota. Prr. Super. Potom se pokračovala půlka jízdárny a jelo se do distance na 7 a taky bych chtěla říct, že tam s náma byla Kobila a on byl úplně v pohodě, měla jsem z něj fakt brutální radost. A jak potom sami uslyšíte, tak já jsem byla úplně nadšená z toho, fakt mi udělal hroznou radost a bylo to úžasný. To je dobrá jízda, Johánko, jo. Ale to je přesně ono, že takovou jízdu můžeme tak... Jsme jeli další parkourák a tam jsme začali tady ten modrým skokem a tak bych rád říkal, že on vůbec nekoukal na profily, což byla hrozně fajn změna, protože třeba Kasíček je strašně koukavej, takže to je někdy docela extrém. Vlastně tohle to bylo naše druhý skákání, už to bylo mimo stáj, takže samozřejmě to nebylo perfektní, ale zase se jako znovu ukázal jeho charakter, že i když jsem to někdy hodně pokazala, tak mi stejně pomohl. Jako třeba tady, já jsem přišla zblízka a on to vytáhl, takže a potom už to bylo úplně v pohodě. Tady zase byla dlouhá mezera taková a pokračoval se zase na tu distanci na 7, která musím říct, že nám fakt úžasně pasovala a on to skákal úplně úžasně. Ano. Rýma. Popracuj. A tady jsem vlastně měla skoro celou jízdárnu na to, abych se jenom prostě pohrála, abych dostala na mě na vnímání a znova jsme jeli vlastně ten modrý skok a potom na oblouku na Oxer. A já jsem si úplně nepohrála tak, jak jsem si moc mohla pohrát, ale to nebylo. Tak, polož ruku. Tak, levá otěž, dívej se. A potom jsme to tady měli na takovéhle na obratu do Nutrihorse a potom jenom bednu prostě na poslušnost, aby jsme viděli, že to skočí a upřímně to viděl poprvé tu bednu, ani jsme jim můj předtím neukázali a byl úplně v pohodě, jsem z toho měla radost. Super. Jo, opravíme jenom tady pár věcí. Jo. Pojedeme. Svíjaný 5 tady. Zbytečně moc velký akce tady, jo? Jo. Velký skok. Uvolněně, někde si ho daří. Tamhle to chtělo pořád docválávat. Jo, tam Skočit za takhle okse. cval, Ty jo. si jako přistala trošku, jo? Počkala jít. Vlastně tohle už byl náš poslední parkour, kdy jsem jenom opravovala a to, že jsem tady do té distance na 5 docela vylítla a potom jsem ho nechala hodně pod skokem, vlastně k tomu Oxeru mám ten pocit a tak to jsme jenom chtěli opravit a pak jsme chtěli opravit tu distance a ten dvojskok, ale upřímně to byla absolutně prokletá distance, protože ona prostě nešla pořádně zajet, já jsem s tím měla hrozný problém, protože ono to ty koníky trošku táhlo dolů vlastně, protože to bylo jako směrem ke stáji a bylo to takový debilní, takže jak vidíte, tak tady jsem si se přišla dobře, jako z toho jsem měla radost, to bylo super, ale pak tady jsem zase zapomněla na sebe, že to má být na 2 a že musím mu trošku pomoct jako vrátit se a moc jsem se předklonila dopředu a úplně jsem ho jako odrovnala, chudáka. A klid. Každopádně to z nás bylo všechno, byl absolutně úžasný a mám z něj neskutečnou radost a doufám, že se vám moc líbil vlogísek a určitě budou brzo další a moc vás mám ráda a doufám, že si ty videa užíváte, protože mě pro vás fakt baví dělat a bye guys, dejte vědět, jak se vám to líbilo a mějte se fakt krásně!